Žijeme ve vyspělé zemi, která je historicky součástí západní kultury. Proto je aspoň pro mě nesmírně důležitý, abychom setrvali v tom hlavním proudu Evropské unie. Protože my nepatříme na východ, ale patříme na západ. A Evropská unie nejsou oni, ale jsme my. A díky tomu my můžeme ovlivňovat vývoj v Evropě.